Věra Jourová, eurokomisařka pro spravedlnost, ochranu spotřebitelů a otázky rovnosti pohlaví, byla hlavním hostem debaty o budoucnosti Evropy na Masarykově univerzitě. Dobrý den. Dobrý den. Budoucnost Evropy. Jakou roli v ní hraje Evropská unie? Spojuje nebo spíš rozděluje? Především musím říct, že bez Evropské unie si neumím představit budoucnost třeba České republiky. A to přesto, že v některých momentech rozděluje, abych vám odpověděla na vaši otázku. Jsou to věci, kde Čechům prostě nevyhovují řešení, s kterými přišly jiné státy. A u každé té věci se musíme umět dohodnout tak, aby to řešení přineslo něco dobrého pro všechny, aby to nebylo třeba smrtící pro ekonomiku některého státu. Takže více méně je to obojí, ale znova musím říct, že ta pozitiva daleko převažují a že to spojování je daleko silnější než to rozdělování. Přesto, podle únorového průzkumu organizace Globsec by setrvání v Evropské unii podpořilo 40% Čechů a 30% zůstává nerozhodnutých. Hrozí České republice Czexit? Nehrozí Czexit. Já bych řekla, že by měli lidi víc číst dobré zprávy, ne dobré ve smyslu pozitivní, ale zprávy, které jsou pravdivé a nějak si líp vyhodnocovat, co je pro Česko dobré a co by bylo opravdu katastrofální. Podle mého názoru ten průzkum to trošku nadsadil, protože mě vyděsil ten průzkum, nečekala jsem to, zvlášť když se to týkalo mladých lidí, ale další průzkumy jsem viděla, které už to neukazují v tak černých barvách. Jestli můžu přes vás trošku i ovlivnit posluchače a diváky, tak bych chtěla říct, prosím pěkně, zajímejte se o to, co Evropa přináší, i dobrého, i špatného, kriticky to vyhodnocujte a hlavně si představujte svou vlastní budoucnost, jestli ji chcete prožít v izolovaném státě, který nebude mít přístup do zbytku Evropy, anebo jestli si dopřejeme tu otevřenost, přístup na společný trh, přístup na vzdělávání v zahraničí, přístup ke všemu dobrému, které Evropa přináší. A já si myslím, že Czexit nehrozí i proto, že minimálně tahle vláda to vyhodnotila úplně jasně, že by to byla minimálně ekonomická katastrofa. Server Politico vydal žebříček žen, které formují politiku Evropské unie a vy jste obsadila 6. místo. Jak tedy utváříte evropskou politiku a jakými hlavními tématy se zabýváte? Mluvím nahlas. V Bruselu, v evropské politice se musíte umět prosazovat. To pro mě bylo hodně nové, protože v České republice jsme všichni trošku jakoby zdrženlivější. A já bych neřekla, že mám v Bruselu nějak ostré lokty, ale uvědomila jsem si, že musím zapomenout na to, že mluvím jenom, když jsem tázána. Takže jsem se postupně za ty 3 roky prosadila a je vidět na to, co dělám. Já dělám hodně i kontroverzních témat, protože justice, to jsou i lidská práva, ochrana dat. A toho si právě všiml server Politico, protože oni to tam nějak vysvětlovali, že pokud zavadíte o něco, co je hodně kontroverzní a sporné a nebezpečné dneska i pro politika třeba nějak hodnotit, tak to já mám v agendě. A to je teda pravda. A konkrétně třeba v poslední době? No tak já mám třeba na starost, jak už jsem říkala, ochranu dat, mám na starost i nelegální obsah na internetu, což je obrovské téma a je to od terorismu přes extremismus, přes nenávistné vzkazy na internetu, ale i přes až po věci, které zajímají spotřebitele, prodej zboží, které je vlastně sfalšované nebo nekvalitní zboží a tak dále. Takže to jsou hodně kontroverzní věci, protože v momentu, kdy to přitáhnu nějakou legislativou, tak se někdo ozve, že dělám cenzuru, nebo zase obchodníci, že když to přitahuju, takže mají menší možnosti obchodovat na internetu. Na co sáhnete, to je ve prospěch někoho, ale zároveň křičí někdo další. Ale takhle to v politice je ve všem. A já jsem se dočetla, že jste svůj facebookový účet zrušila. Jak se stavíte k facebookovým profilům vašich dětí? Já mám už dospělé děti. Můj syn je velmi vlažný, možná i proto, že studoval sociologii. A je velice ostražitý vůči dopadům
toho digitálního světa na, na reálný svět. A myslím si, že ta zdrženlivost právě je něco, co nás i spojuje s tím přístupem syna. Dcera je docela vášnivá uživatelka internetu a samozřejmě i Facebooku. A občas vedeme debaty o tom, že by možná neměla tolik soukromých věcí tam svěřovat. Teď se vrátím zase k té politické scéně. Během vaší kariéry jste působila jak v české sociální demokracii, tak v hnutí ANO. Jak se stavíte k rýsující se koalici mezi oběma stranami? A vy byste šla do vlády s podporou komunistů nebo SPD? Politika je umění možného, ale má to svoje limity. Takže já bych šla do vlády, která by byla třeba koaliční s ČSSD. Podporu komunistů z parlamentu bych nesla velmi těžko. Záleželo by na tom, co by za to chtěli. A podporu z SPD bych, ze strany SPD z parlamentu bych teda nevydýchala vůbec. Z principu. Ano. A má poslední otázka. Jaká je práce v evropské politice jiná oproti té domácí? V čem vidíte ten hlavní rozdíl? Už jsem to trošku naznačovala, že v evropské politice se musíte umět opravdu prosadit silným hlasem, silnou argumentací. Nechci říct, že v české politice to nebylo, ale tady hodně záleží na železné disciplíně a na přijetí všech těch procedur a jednacích možností a schopnosti uzavírat kompromisy, protože přece jenom my, když něco schválíme, nebo když dosáhneme třeba nějaké nové legislativy, tak to musí být odsouhlaseno 28 státy. Takže se musíte neustále pozicovat v rámci tady toho poměrně složitého rebusu, což bych řekla, že třeba v české politice to vždycky bylo jednodušší a přehlednější. Zároveň je národní politika těžší v dalších aspektech. Přece jenom ovlivňujete každodenní život lidí, lidi na vás vidí, je tam hodně velká kritičnost a takový ten bezprostřední jaksi náraz s realitou. To je něco, co toho národního nebo českého politika otužuje a to je taky to, co třeba mě na české politice přišlo zajímavější než na té evropské. Že se potkám s lidma, kteří mě za to občas obrazně vyfackují, řeknou mi to do očí, zároveň mě někdo pochválí, ale hlavně mi dává zpětnou vazbu na tu práci, kterou dělám v české politice. Což v té evropské přece jenom je dál k těm lidem a je to takové trošku umělejší a má to něco do sebe obojí. Děkuji vám za rozhovor. Děkuji vám. Naschledanou. Naschledanou.